tak mu jednu flákni. Když nechce pusu, tak mu jednu liskni. Za nalíbačka, ne, za nalíbačka. Tak aspoň objímačka. Tak aspoň objímačka, one. Aspoň jednu pusinku mu jde. Onem. Dívej, jak je smutná, dívej, že si ji nedal. Jdi za tetou, teta ti dá pusinku. A točíme, ne? Nechce okem. Tak Olík? Pod okem zase okem. Tak, budeš nás točit tak. Drž se. Kine, drž se. Ty jsi fakt našel. Ty jsi našel. Bum. Dobrý, stačilo. A kdo je největší vápenka? Je. Ne, teta nemá pohádku, běž do vody. Jo. Pozor, ať není havárka. Dobře. Došáhneš na řiditka, nedošáhneš? Ne? Ok, jak dělá ta motorka? Dambrm. Už umíš startovat? Je? Neumíš? Nezhoď ho! Kde drsne? Sýr! Tak zaparkujeme a jedem. Tak já už... Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý Oskárku. Hodně štěstí, zdraví. A pusinku? Oli, a víš, kolik má Oskárek roku už? Kolik? Řekni, dva? A jak se ukazuje dva? Tak mu děláme Živio! Nejlepšího dne štěstí tvým druhým narozeninám. To je dárek a podívej se, co tady všechno máš. Tak tohle je tvoje, to je zvoneček. Je krásný. A tady máš knížečky, jo? Dobrý, Libi? Jo? Řekni díky. Ano. Dárek, dobrý. A tu náš, tak dáš mi ručičku. Jednu ručičku, jo? A všecko nejlepší k tvým druhým krásným narozeninám. Dáš mě pusu? Ne. Dej mě pusu. Tak teďka jí dá. A podívej dárek. Se na ten dárek, co tam máš? Wow. Co to je? Bublifuk. To je? Můžeš jít Oli, víš, co to je? Tak je někdy počuvat od okna. No, ano. Tak je, švačkni to, ano, a pak můžeš řekat. Je, a na druhou stranu jeď, víš, ať ty bubliny... Dobrý, oku! A na druhou stranu za nama pojď. Je. Ještě větší dárek. Wow. Dívej. Jenom ručičku. Počkej, on ti popřeje, oky. Udělej mu. Oky, okay. Oky.
jezdí. Oky, dívej, dárek, kolobka, aplikaci. Rozděláme to? Jo? Ne. Oky, a co ještě tady, Oťo? Jsem dívat. Můžeš mu zamávat, říct mu čau. Je to Fergie? Je to Fergie? Tak já budu vás tečka a bylíčko. Počkej, Oli, musíte sedět, ale tam byste spadli. Počkej. Počkej. Já nespadnu. Stavě budové. Oli, to se podívá. Kde je Oli? Tak to na selkačku. No sveda, no můžete jet. Můžete jet. Třeba pětka mi bude líbit a pojedeme. Cink. To je polávaný už. To nejede, tak na zvedni nohy a jdem. Tu. Takže to byste nějak vzpětka čekala ve stránky. Jo. Čau. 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 A komu to pošleš ten pohled? Otíkovi. Dobře. Jo. Taťko. Dobře. Spadnou ty. Ty se A ty to neslezeš? Neslezu. Tak tady zůstaneš. Tak pojď, já ti pomůžu, jo?
jste za náma? Dva je na teď. No tak kluci měli jenom polívku. Tíhle, je to za teď. A přičeš ještě jednou? A přičeš ještě jednou? Tak jdem. Jste připraveni? Tak jdeme. Napět. Tuka. Jde i rychlost. Takže já si ty koníčky Konici. Tak jdou pomalu. Konici. Dobrý den. Ajro. Dobrý den. Oči, či na tu rychlost. Koníčku, čedej rychlost. Jo.